servery jsou pomalé, neefektivní a spotřebovávají mnoho elektrické energie. Na staré servery v datovém centru ČMIS nenarazíte. My provozujeme nejdéle 6 let staré servery a tím je provoz našeho datového centra ekologický. Staré servery postupně obměňujeme za nové, výkonnější a ekologické. Stále se ve firmách, ale i některých datových centrech objevuje tohle staré železo. Podle nás v ČMIS je takový server dobrý jen tak na to, abychom ho vyhodili z okna. Osm, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Padáme! To je docela mazec. To je dobrý. A proč tohle všechno? Chtěli jsme ukázat, že starý a neefektivní hardware do moderního datového centra nepatří. A protože ČMIS provozuje hosting bez výpadků na nejmodernějších serverech, ne starších než 6 let, pokud i vy uvažujete o modernizaci a ekologickém provozu vašeho IT, dejte mi vědět. Když jsem oznámil tento šílený plán, že vyhodíme server z okna, ozvala se mi spousta lidí. Spousta dobrých lidí, kteří by raději darovali server do nějaké školy nebo nadace. Provoz takového serveru ale je velmi neekonomický a vlastně nedává smysl. Proto jsem se rozhodl, že raději daruji peníze na pomoc dětem v nouzi. Věřím, že dětem udělají darované peníze mnohem větší radost než 10 let starý server.